Čepix, Y držet. Jo, chápeme tě. Mám vodící šipírko. Mary. Joj, Mary. Hej, Mary J. Vlána. Kuk, na strejdu. To bych neřekla, že jsem to já tady. Tady se hezká. Hubáč. My jsme huby třízenský. Joj, to ukáže Bukáru, vybuky tady. Joj. Joj. Co nám řekneš pěknýho? Žachy, jdu spát. Joj, Dick. Joj, Dick to stehno, taky krutí stehno. Joj, Dick ta prdel. Joj. Joj, jdi se schovat. Hele, něco. Hele, Michale. Televize. Michalo. Říkám, už to tam jsou dveře, tam jsou televize. Joj. 3, 2, 1. Ty rámky.